jako první taková architektonická star, kterou přivážíme z Chebu a z Prahy sem do Zlína, je ateliér A69 ve složení Jaroslav Ertvik, tady za mnou. A Prokop Tomášek zde. A Boris Radčenko, který není na plakátě, ale je řádným členem a asi pracuje, že dneska. Asi pracuje. Po přednášce neodcházejte, bude následovat koncert tady Prokopovy kapely, nebo kapely, kde je Prokop členem, Abigail Ibar. A doufám, že si dnešní večer užijete a i ty následné. O dalších přednáškách se můžete informovat na našem webu aarchitektura.cz, případně na Facebooku, kam si nás přidejte a budou vám chodit aktuální zprávy. Takže přivítám tady A69. Dámy a pánové, kolegyně a kolegové, dobrý večer, moc si toho vážíme, že jste si dneska udělali na nás čas, protože 8. březen nabízí hodně co oslavovat, kromě Mezinárodního dne žen, je to také Mezinárodní den ledvin, takže jsme rádi, že v konkurenci těchto významných svátků naše značka obstála a že jste přišli právě sem na nás. Takže já jsem Jarda Ertvik, tohle je Prokop Tomášek, náš třetí kolega vlevo, Boris Radčenko se zdraví z Prahy. My jsme založili... Já bych jenom řekl, že tahle fotografie je poněkud svěžejší stělesnění než na tom plakátě. Teda tam je opravdu jako po několika probdělých nocích, po několika odevzdaných projektech a několika jednáních s investorama. To ještě si vyřídíme s tím autorem, teda kdo tohle zmastil. Kdo to udělal, to je chorází lidi. Já a Boris Radčenkov pocházíme z Františkových Lázní, západ České republiky. Známe se víceméně od dětství a s Prokopem jsme se potkali na Fakultě architektury ČVUT v Praze, kam jsme odjeli studovat architekturu. Na fakultě jsme taky prožili sametovou revoluci, asi jednu z největších událostí v našem životě, která úplně přehodila naše koleje a naše očekávání a otevřela nám možnosti, které jsme netušili, že nikdy budeme mít. A když jsme vlastně školu dodělávali, všichni jsme absolvovali u Fábuse, tak jsme byli ovlivněni vlastně tou atmosférou té naivity, té sametové revoluce, vrcholící postmoderny, která nás hnala domů hledat ztracené kořeny a navazovat tam na tradice a obnovovat tradiční slávu našich rodných měst. Takže jsme se rozhodli, že po skončení se vrátíme do Františkových Lázní. Prokop teda šel s náma, protože tam měl přítelkyni, a že tam začneme naši kariéru. Vypadalo to, nebo bylo to vlastně hrozně naivní, ale pak se později ukázalo, že to mělo velice praktický dopad v tom, že jsme odešli z Prahy, kde konkurence mezi architektama už se rozjížděla, kdy vlastně se rozděloval trh a práce. A my jsme přišli vlastně do kraje, kde víceméně byl jeden, dva architekti a spousta peněz a spousta lidí, kteří chtěli stavět a investovat. Takže my jsme mohli hned v tom 94. roce, kdy Boris s Prokopem ten ateliér zahájili, začít dělat to, co nejvíc architektovi svědčí, a to je stavět baráky. Bez praxí vlastně v nějakých existujících zavedených ateliérech, bez nějakých hlubších znalostí, rovnou jsme skočili do probudění. A nejdřív, to bylo asi to nejdůležitější, co se dělá, když se zakládá nějaká takováhle grupa, se muselo najít to správné jméno. Protože jsme dost jiný, každý máme jiné preference, jiné záliby, takže bylo těžké najít jméno, které by nás všichni tři pokrylo a které by nás sjednotilo. Takže tak dlouho jsme se hádali, přesvědčovali, argumentovali, až nakonec vyplynula na povrch čistá pravda, že všichni tři jsme se narodili v roce 69 a tudíž, že takovým nejspolehlivějším označením našeho ateliéru bude ateliér 69. Takže tenhle ateliér
vznikl v roce 94 těch Františkových lázní, postupně se posunul do Chebu, protože to je víceméně nějaký souměstí. A začali jsme realizovat. A ty začátky odpovídaly těm 90. letům, byli to investoři drobní, kteří buď si vydělali peníze ještě za socialismu, třeba v tomhle tom případě tohle klienta to byla prostituce, že jo? Jo, jeho bratr byl majitel několika bordelů, takže se tam generoval kapitál taky tím, že jsme byli blízko Německa, tak spousta lidí jezdil pracovat do Německa. A naopak zase specifický v našem kraji bylo to, že nebyly restituce, což je asi specifický v celých Sudetech. Takže tohle to byla jedna z prvních věcí, která byla i publikovaná. A my jsme vlastně začali být vnímaní hlavně těma pražskýma intelektuálama, jako takový ty hvězdy ta naděje z těch příhraničních vozdů, která tam tiše jako dělá poctivě svoji práci, zatímco oni se v Praze mydlí a rozdělují si ten trh, takže my si tam děláme tu čistou architekturu, takže se nám dostávalo nebývalé příznivého přijetí ve všech odborných časopisech. Jezdili tam za náma kritikové, jezdili tam za náma šéfredaktoři a prostě jsme se neustále vyskytovali v periodicích a neustále jsme byli za něco odměňováni. Tady ta drobnost, ta dostala nějakou nominaci v Grand Prix v 98. stejně jako rekonstrukce této ulice před komunálkama, taky v 98. Zaplať pánbu za komunálky. Myslím si, že naše generace na dláždění před komunálkama vyrostla. Tady ta jednoduchá stavba z rozpočtu města s betonovou dlažbou a betonovýma sloupama na telegrafní vedení. Ta nás taky dostala na Grand Prix pro soukromého investora, majitele vlastně, provozovatele balného sanatoria. Jsme udělali takovýhle malinký balné sanatorium, který zase bylo nominovaný na Miss Vanderové Award. Takže my jsme začali být pro ty pražský snoby takovým tím očekáváním nějaký změny, po který všichni hladověli a potřebovali ty důkazy, že když se v tom 89. něco zlomilo, takže ta změna přijde, tak my jsme jako, že byly ta změna z těch příhraničních vozdů. A díky tomu nás vyzvali do soutěže na Velpark Strahov, což byla pro nás taková nečekaná věc a vlastně jsme vůbec neočekávali, že bychom v té soutěži mohli zvítězit, protože kromě nás tam byl Pepa Pleskot a Přikryl, prostě takový ty ikony tehdejší, naši profesoři vlastně, nebo naše vzory. Takže jsme si říkali, že tam budeme dělat asi jenom takový roští, takže jsme si troufli udělat aspoň takový jako drzej návrh, který teda k našemu, a myslím, že překvapení všech, vyhrál v té soutěži. A my jsme nejenom začali stavět v Praze, začali jsme dojíždět do Prahy a začali jsme mít dva ateliéry, jeden v tom Chebu a jeden v Praze. A v roce 2003 došlo k dalšímu významnému zlomu a to jsme vyhráli v soutěži na Central Park Praha. Zatímco v těch Frantových tam jsme dělali investice do 15 milionů nebo něco takového, ten Velpark Strahov, ten už byl investice 300 milionů, to už bylo nějakých 60 bytů a na Central Park Praha byla investice, nevím jak velká ke konci, ale bylo to 600 bytů. Takže jsme takovýma přískokama se v té Praze zabydleli a tablovali. Museli jsme si teda změnit ten statut sdružení architektů, nebo jak se to jmenovalo, na SROčko a rozrostli jsme se do počtu asi 21 lidí ve spis architektů, v kterým víceméně fungujeme dodnes. Ten dnešní večer jsme si říkali, že bychom mohli zneužít, mohli bychom vás zneužít k takové skupinové terapii, protože máme jeden projekt, který je pro nás trošku bolestivý, trošku divně se nám přijímá, trošku divně se nám o něm neustále mluví a jsme v situaci, kdy o něm jakoby mluvit musíme s ostatními nebo
musíme o něm komunikovat s veřejností, ale je fakt, že se o něm hrozně málo bavíme mezi sebou, že máme ostych vlastně si to rozebrat a říct si, co se vlastně stalo, a prožít si ten traumatizující příběh znova, aby jsme se s tím nějak vyrovnali. Takže jsme si říkali, že když tady budeme dneska dva, myslím, že tady někde Lucie Dalungová, která u toho taky byla, takže by mohla být součástí té terapie. Takže bychom to dneska takhle zneužili a udělali bychom si takovou skupinku tady s váma, aby jsme se toho traumatu nějak zbavili. V roce 2003 jsme dostavovali Bela Park Strahov. Byla to příjemná práce, i když ty podmínky, ve kterých jsme to dělali, byly naprosto ponižující, protože ten velký developer se k nám choval jako k těm klukům, kteří začínají a kteří se na tomhle tomu dělají jméno, tudíž za to zaplatí těžký prachy. My jsme to dělali za neuvěřitelně nízký honorář, jenom proto, že jsme dělali v Praze a dělali jsme první takovouhle věc a dělali jsme velkou věc, za kterou by jiní naši kolegové dali nevím co. A je fakt, že to tak zafungovalo, že se nám to pak zúročilo, i když ty 4 roky nebo jak dlouho, co jsme s tím žili, tak ty byly o chlebu a vodě. A na tom projektu se dělali jednak separátní vily nebo viladomy a díky tomu, že tam byly velice zvláštní klienti, tak jsme si sáhli i na interiéry a klientské změny, protože více než 60% těch bytů prošlo klientskýma změnami. Kupovali si to snobové, kteří chtěli tu svoji jedinečnost, tu svoji sílu a nový statut nějakým způsobem odrazit a rozhodně se nechtěli smířit s takzvaným standardem, který byl nabízen. Takže tady vidíte předělávku jednoho malého bytu, to je asi 60 metrů byť. Pro mladýho člověka, který žil v Londýně, dělal tam něco na burze a chtěl mít takový jako drsný bývák s pohledovým betonem a kontrastu k tomu klavírový lesk laku na dřevě Bengé. Nebo to byl takovýhle penthouse, který koukal do 3 stran, jezdilo se do něj přímo výtahem z garáže a taky asi 28letý chlapík. Takže jsme se vlastně s tou klientelou náročnější nebo specifickou na tom projektu dobře seznámili. A když jsem zrovna byl vybírat nějaký drahý mramor do tady toho bejváku, tak mě zazvonil mobil a ozval se tam architekt Sedlák s tím, že se na ně obrátili nějaký Američani, že by chtěli v Praze investovat nějaký rezidence a že si vybírají architekty a chtěli by tam mít i někoho za Česko. A jestli bychom o tom měli zájem, tak jak jsem listoval mezi těma lupenama toho mramoru, tak jsem říkal, že jo, ale nebral jsem to nějak závažně. A pak po čase opravdu přišel dopis v angličtině, že máme udělat nějaký portfolio a přijít se představit. Takže jsme z naší Jenglish na pochodované Václavské náměstí, na ty horní čísla samozřejmě, aby jsme se tam v vypučených téměř oblecích představili světové investiční smetánce. A bylo nám teda dovoleno zúčastnit se takové malé investorské soutěže na projekt, který už tenkrát se jmenoval Central Park Praha. My jsme tam vlastně byli za Českou republiku opravdu jediný. Pak se toho zúčastnilo NBBJ, což je taková nadnárodní architektonická kancelář. Pak to bylo MVRDV holandský, což nám hrozně lichotilo a to vlastně byl i ten hlavní magnet pro nás jít do takovýhle konkurence. Pak se toho zúčastnil Ricardo Bofill, který ale se z toho vyvlík takovým pohovorem. A my jsme na tom začali intenzivně pracovat, všechno šlo stranou a první samozřejmě inspirace přicházely z toho obchodního názvu toho projektu Central Park Praha. Takže první, co nás napadlo, manhattanizace, prostě konečně jako vtrhli mrakodrapy do Prahy, bude to city, bude to velkoměsto. Takže jsme začali tu parcelu takhle pojednávat takovým rastrem a zvedali jsme tam hmoty a když takhle vidím po těch letech, tak docela nesměle, ale měli jsme pocit, že jsou to jako úžasně brzý věci. A k
chtěli jsme udělat ten Central Park tím, že k tomu vlastně postavíme ten Manhattan, ty mrakodrapy. A že ten Central Park se stane součástí té koncepce. Nakonec jsme od toho ustoupili z důvodu vlastně regulace nebo územního plánu, který tady to plošní pojednání tím rastrem nám nedovoloval. Nicméně ještě po letech jsme se vlastně s tím fenoménem toho Manhattanu nebo toho downtownu vypořádávali v jednom projektu. Já jsem udělal ty odbočky, aby to nebylo jenom o tom Central Parku, aby to nebylo jenom trauma, ale aby to bylo několik traumat najednou. Takže s tím Manhattanem jsme se potkali ještě v jednom projektu, který jsme zpracovávali pro italský investory. Jedna společnost v Benátské laguně měla stavět, díky krize nestaví, zábavní park tím, že vybudovala novou umělou lagunu, na které udělala takové zábavné městečko a každou tu část toho městečka zadala jiným mladým evropským architektům a nás si vybrali, takže nám to přímo zadali. A my jsme dostali za úkol postavit tam takový disco pavilon velký, ještě s takovým fanshopem, se zázemím, aby tam byla i restaurace. Takže nás napadlo trošku si to vyřídit s tou Amerikou, která prostě vykradla tu Evropu, ukradla nám ty Benátky. Tak jsem si říkal, že bychom to mohli natřít a ten kulturní clash dělat 50-50. Takže jsme si řekli, že disco pojednáme ve stylu Travolty a toho famózního tanečního parketu podsvětleného. A na pozemek jsme aplikovali takový rastr, protože jsme měli velice přísnou regulaci. Do toho rastru jsme umístili ty funkce podle předpokládaných kapacit a nad tím rastrem, nad těma funkcema jsme vyzdvihli takový píšťaly, takový pouzdra, které byly různě pozasklívaný. A vlastně to byla jakoby vertikalizace toho tanečního parketu, byl takový prostorový ekvalizér vlastně toho diska. Tady vidíte půdorys, to šedý je zázemí kuchyně a vlastně sociální zázemí pro tu diskotéku, takový ty modrofialový čtverečky, to jsou ty prostory samotné diskotéky a ten shop, jsou vlastně dva ty shopy, jsou takový ty modrý a zelený. A nad tím jsme styčili takovýhle velikánský hmoty, které vlastně byly jenom poutače, protože ve skutečnosti to mohlo mít jenom dvě nadzemní podlaží a zbytek mohly být jenom prázdný hmoty bez funkčního využití, takže to jsou takové jako reklamní placky, ve kterých se vlastně mělo zračit to světlo z toho pocitleného parketu. A z toho jsme vytvořili takovouhle zmenšenou maketu downtownu nebo city, kterou jsme umístili na kraj té nové umělé laguny. Takže tady tak jsme si to s tou Amerikou rozdělili a s tím jejím uzurpátorstvím a takhle jsme jim to vrátili, že jsme jim ten Manhattan ukradli do Benátek a za to, co oni udělali Benátkám v tom, kde to je Las Vegas. Takže pak jsme tímhletím jsme vlastně ten Manhattan ze sebe dostali, nějak jsme ho takhle ventilovali, takže už nám pak tolik neleželo v žaludku na hlavách. Ale hlavním důvodem, proč jsme se vzdali toho konceptu právě v Central Parku, byla regulace podle územního plánu. My jsme se mohli pohybovat vlastně tady v tom prstenci, v tom SVM a v tom ZSP. To jsou vlastně plochy, které měl klient k dispozici. To ZSP vlastně byla jenom zelená plocha, na který se mohl odehrávat pouze sport. A jenom to SVM mohlo být ta smíšená funkce, tam mohla být jenom ta zástavba. Ten zvláštní tvar, který tam v tom územním plánu byl, tam vznikl v době, kdy se dělal územní plán a kde se předpokládalo, že v těchto místech bude případný stadion pro světový šampionát ve fotbale. Něčí nápad, který se tam rychle prostě implantoval, nemělo to vůbec žádné souvislosti, nemělo to žádnou podporu vlastně. My jsme to zjistili, až když jsme se hodně pátrali po tom, proč to mělo takovýhle zvláštní tvar. Takže jsme pak docela
pragmaticky vlastně se pohybovali víceméně jenom v té podkově, kterou nám ten územní plán umožňoval. A inspiroval nás vlastně k tomu, že jsme se víc vymezovali na to, aby jsme oplotili nebo nějak definovali, ohraničili ten prostor toho parku nebo té zelené plochy uprostřed, kterou jsme tam museli zachovat. A zároveň nás hrozně lákalo, že jsme věděli, že je to velký projekt, že tam bude hrozně moc hmoty, hrozně moc bytů, tak nás lákalo nějak ty byty částečně schovat, nějak ten program psychologicky zmírnit, zmenšit a skrýt ho, pokud možná nějakým způsobem, tak aby se skryl v zelení, aby tam vlastně ta zeleň měla dominanci. Představovali jsme si nějaký pavilony, přes který probíhají pruhy trávníků, celý domy pokrytý vlastně trávníkem a doplněný zase takovým kontrapunktem věží. Tak jsme začali pracovat s takovýma náznakama takovýho vlnobytí, takových zdýchajících se zelených koberců. To už je taková stylizace vlastně pokročilejší. A pak nás napadlo vlastně nasekat ty vymezující zelený pruhy a vymezit si, opravdu s nima definovat jakoby zelený údolí, který se uzavře vůči tomu zbytku světa, definuje si svůj prostor a v něm budou stát jenom velký obytný věže. Ten zelený svah samozřejmě jsme předpokládali, že to bude terasák, který na sobě bude mít zelený koberec a že v sobě skrývá právě ten ohromný program. A tady vidíte takovou jednu z těch prvních skic, kdy jsme si obkreslili vrstevnice, který vytváří vrch parukářka, to je ta horní část té křivky. Ten vrch parukářka zasahuje do té struktury toho Žižkova docela razantně. No je to spíš tak, že ten Žižkov se jí rozlil u paty a na ty ostrý svahy se nevyškrabal. Takže obhájala tu svoji pozici. Je to podobný fenomén, jako má Vítkov nebo jako mají židovský pece. Jsou to takový zvláštní ostrohy, které zajíždějí do té urbanizované části východní Prahy. Říkali jsme si, že bychom ten svah vzali a takhle bychom ho negovali, naopak stočili dovnitř do takového údolí. Lákalo nás to, protože to okolí nebylo moc přívětivé. My jsme tam měli vlastně samý zadní fasády provozních baráků, telekomů a poliklinik a pár bytových domů z 30. let. To prostředí vůbec nebylo nastavené na to, že by tam měl přijít klient do luxusního bytu. A my jsme vlastně vždycky s tou potřebou definovat teritorium nebo se vymezovat v tom prostoru pracovali. Tady to je jeden takový menší příklad, kdy jsme měli posadit rodinný dům, respektive dvojdům v Chebu, do velice komplikovaného kontextu. V okolí vlastně byla nějaká zástavba dělnickýma domkama, pak tam někdo vyšvihnul v 90. letech takový ten katalogový byt naproti, přes ulici se rozpadala fabrika, která se tam rozpadá dodnes. Vlastně kontext rozháraný, neatraktivní, nebylo čeho se chytit. Takže jsme si říkali, že si ten dům vytvoří vlastní svět, do kterého se plně otevře a vůči tomu vnějšímu se uzavře. Díky tomu silnému definování toho uzavření, díky tomu silnému definování toho vnitřního světa, jsme pak mohli ten samotný dům, to samotné bydlení víc propojit s tou zahradou, což si myslíme, že u rodinného domu je ten nejspecifičtější aspekt. Dělat rodinný dům v zahradě, takže se na tu zahradu díváte z půl patra nad ní a jdete tam jenom posekat trávu a nemůžete v ní žít, tak to je stejný jako bydlet v bytě. To už to prostě nefunguje. Pokud je dům se zahradou, musí ta zahrada být součástí toho každodenního pobývání. Takže tím silným vymezením jsme si mohli troufnout
to bydlení s tou zahradou maximálně propojit. Tady vidíte se v pozadí, co se tam odehrává, nebo odehrávalo architektonicky. A to jsou záběry vlastně z obejváku, který je tu jednou stranu úplně otevřený takovou měrou, jakou by si netrhl být otevřený, kdyby byl posazený jako solitér v té zahradě. Tady ten dům v Chebu byl i takovým prvním signálem toho, jak na takovýhle silný vymezování se reaguje společnost. Jestli by si mohl pár postřehů. Možná pro nás to byl takový poměrně šťastný setkání s investorem, který si člověk hrozně váží. A myslím, že dodnes máme velice dobrý vztah třeba s tím investorem, ale nicméně pokaždý, když se objeví nějaká zmínka, třeba, že by někdo měl zájem si to tam nafotit nebo vůbec tvořit nějakou publicitu kolem toho, tak investor je na to velice alergický a asi k tomu má i svý důvody. Říkal mi několik příhod vlastně toho, jak se mu do toho domu tam jako někdo chtěl vlámat a samozřejmě ta stěna, která je poměrně utilitární, tak vybízí i jako nějakým graffiti pokusům a asi to svým způsobem naznačuje, že nějakým způsobem to je provokativní trochu počin. Dodneska tam visí na stavebním úřadě nějaká kolaudační závada, jakože tam nějaký místní úředník potřeboval tu fasádu nějak jakoby hezky rozčlenit. Dokonce jsem tam musel jít jako s x variantama jako nějaký malby. Naštěstí jsem na to pak nějak zapomněl. Nicméně vlastně to podle nás tohle urbanistické zpevnění toho nároží, který tam se nám zdá, že jde k duchu, tak jako pro ty lidi je poměrně trnem v oku. A asi zásadní bude i to, že vidět, že to je opravdu to razantní vymezení toho teritoria. A od toho se asi odvíjí vlastně to další povídání i o tom Central Parku. A tady ten případ ukázal, že oč spokojnější jsou ty uvnitř, o to naštvanější jsou ty, kteří zůstali venku. Takže po dohodě s klientem jsme přestali dům obesílat do soutěží a nepouští tam televizi a nepouští tam novináře, protože při každé publicitě mu přibude nějaký nový krkyhák na fasádě a vymění tabulku v těch málo oknech, co tam má. Trošku měkčí způsob vymezení toho teritoria v takovém trošku nepřátelském prostředí představuje tady ten dům, který jsme vestavovali v Praze, v Malešicích. Tady ten dům, ten art dekovej, vlastně byl původní dům, který ten klient zrekonstruoval, udělal si tam nahoře v patře kancelář, v turním patře bydlela jeho babička, který ten dům patřil a on chtěl tam nejen pracovat, ale i bydlet. Takže chtěl postavit dům v zahradě a pořád jako nevěděl, jak postavit ten dům v zahradě, když už z té zahrady moc nezbyl. Tu rekonstrukci dělal vlastně se Standou Fialou. Standa Fiala neměl čas, tak ho odkázal na nás. Tak jsme, protože jsme měli problém říct ne, tak jsme do toho nějak spadli. Nakonec jsme zjistili, že to byl snad jeden z nejlepších investorů, jaký jsme potkali. My jsme zkusili udělat takový ezoterický gesto v tom nepřátelském prostředí, že naproti vyrost 80. letech panelář, ze kterého se zrovna teď díváme na ten dům, na tu zahradu. A ten panelák dvěma sly okny se dívá na tu malou zahrádku, která tam byla. Takže my jsme tu zahrádku, to její ego, zpevnili takovým ezoterickým gestem toho kruhu, který kolem sebe dělá Faust, když vyvolává ďábla, do kterého smí jenom ten dobrý a ty zlý musí zůstat venku. A tohle psychologické gesto vlastně funguje velice dobře.
původní kruh jsme nakonec trošku deformovali kvůli zrostlý zelení, která teda dendrologicky nic moc, byly to takové zbytky, jehličná, kašel ořech, nějaká jabloňpana, prostě nesourodá, různě stará, různě kvalitní zeleň, ale vlastně takový příjemný pastardi, který ten prostor dávají mu charakter, dávají mu šťávu, vlastně mění tu temporalitu, mění výhled z toho prostoru tím, že mají listy, nemají listy. A naplňují vlastně to ego tím přírodním prvkem, zatímco ta architektura, to bydlení zůstává jakoby na tom obvodě. A navíc jsme to koncipovali tak, aby ty konstrukce na sebe nedosedávaly pevně, aby tam vždycky zůstávaly určitý škvíry, aby bylo vidět, že ten prostor pokračuje dál, že tam proudí a že jsou to víceméně takový pohledový uzávěry nebo paravány. Takže tenhle ten případ vymezení se v nepříznivé situaci se moc zášti nevyvolal. Naopak klient nám tvrdil, že vyvolal spoustu zájmů, že když se tam nastěhovali v roce 2004-2005 na Vánoce, tak dlouho viděli siluety za těma dvěma z ty okny. V té době běžel takový ten Big Brother, tak asi spousta lidí myslela, že to nějak souvisí spolu. Ale už je to lepší, už tam tolik času netráví za těmi okny, taky se to trošku zlepšilo tou zelení. A dalším způsobem vymezení teritoria je tady ta kolonáda, kterou jsme navrhli právě ve Velparku Strahov. Ten Velpark Strahov byl na hrozně zajímavým místě potenciálním velice dramatickým rozhraním. Tam vlastně končí Strahovská pláň a propadá se dolů do Smíchova. Z těch bytů jsou nádherné výhledy na jižní part Prahy. Ale problémem je ten sever, kde jsme v těsném sousedství Strahovské nemocnice, menzy a celého komplexu strahovských kolejí. A my jsme dostali za úkol definovat to jako kondominium, tudíž uzavřený komplex s jedním vstupem, jedním vjezdem, s ostrahou, recepcí a samozřejmě bezpečnostně oddělený. A my jsme nechtěli moc provokovat tím, že bychom tam stavili skutečnou zeď, jako jsme postavili u toho domu plot, ale zkoušeli jsme to definovat takovouhle kolonádou nebo žardiniérou. Je to vlastně žardiniéra upletená z gabionových košů. Statici vlastně zachovali ty gabionové vlákna, ty gabionové rošty, jenom do nich navrhli tady ty zpevňující patičky, aby přenesli momenty vlastně z toho zatížení toho překladu. Jakoby. A je to opravdu technologie gabionových košů, kterou montovali ty dělníci, kteří jinak ty gabionové koše montují na ty dálniční úseky nebo železniční stěny. Dolů nasypali kamenivo, aby to zpevnili, dali se tam vlastně pěstební nějaký substráty, do toho se osadili habry, dala se tam záblaha a zbytek se nechal volný, zpevnil se těma patkama, natáhlo se tam osvětlení. A tohle z toho, ku podivu, nikdo jako bariéru nebo vymezení sociální nečetl. Naopak to bylo chápaný jako zahradní architektura. My jsme vlastně tím zeleným svahem, tím terasákem porostlým zelenou trávou vymezili ten svůj vlastní svět, do kterého jsme chtěli, aby se většina těch rezidentů orientovala, protože to okolí nebylo moc přívětí. Původní návrh obsahoval vlastně tři vysoké věže, a zbytek byl umístěný do těch svahových domů, plus jsme tam měli ještě deskový domy v té době. Tohle to jsou záběry vlastně z toho vnitřního parku. Ty věže nebyly míněny hned jako věže, ale byly to spíš takový megaregály s volnýma policema, který měli jenom takovou komunikační páteř,
vertikální výtah a schodiště unikový, ze kterých se vcházelo na ty jednotlivé police toho mega regálu a do každé té police byl vsazený jakoby jiný rodinný dům. Ta idea totiž byla taková nabídnout možnost individuálního bydlení takovou, kterou nabízejí z pražské satelity. Nabídnout podobný status nebo standard bydlení, za kterým lidi jezdili za Prahu. To se klientovi velice líbilo, protože v tom cítil i komerční potenciál. On chtěl chytit tady tu klientelu a v té době vlastně dopravní problémy nebo atraktivita těchto satelitů byla snížena tou cestou dopravy do Prahy. Dopravy do Prahy. Takže tenhle ten koncept se moc líbil, ale narazilo to na faktický problém. Tady vidíte, jak jsme si to představovali, že tady je vlastně ta výtahová nebo schodišťová šachta. A ten člověk, když jede domů, tak vyleze z toho výtahu a ještě projde vlastně takovou příčnou loďí a teprve tady vytahuje ty klíčky od bytu a jako když vchází do domu, tak si odmyká dům, který má vlastně, nemá sousedy, má 4 stěny, které jsou jenom jeho, které jsou orientovány do 4 světových stran, takže má pocit naprosté autonomie. Může tam chovat zvířata, může tam pěstovat ovoce, zeleninu, může tam relaxovat venku. A je to vlastně taková vertikální vesnice, štosovaná nad sebe do těch jednotlivých polic. Takový ty průhonice nebo to, takový ty satelity, do kterých se jezdí, ale na vysoko. Mysleli jsme si, jak jsme hrozně originální, pak jsme našli v New York Delirious, odkládá se tady tu kresbičku, která je asi z roku 1911, kde nějaký architekt na Manhattan navrhoval už tehdy drahý pozemek multiplikovat nad sebou do takových megaregálů z litiny a z oceli a do nich postavit standardizovaný americký rodinný domy. Využít k tomu tehdejší novinku, což jsou výtahy umístěné v těch rozích, eventuálně se tam dopravovat letadly. Takže nám trošku zase opadlo sebevědomí. A uvědomili jsme si, že některé utopie prostě jsou nesmrtelné. Ta naše utopie odešla vlastně s tím faktem, že díky metodice pražského územního plánu ty plochy těch loďí, těch venkovních prostor, ale v tom domě, se musely započítávat do hrubé podlažní plochy. Kdežto plochy balkonů, toho, co vystupuje z hmoty domu, se do té hrubé podlažní plochy nezapočítávají. A ten investor si byl i hned vědom, že takovouhle plochu venkovní nemůže prodávat za stejnou cenu, jakou by prodával ten interiér toho bytu. Tudíž matematicky mu to vyšlo tak, že loďe ne, balkony ano. Takže jsme museli ten koncept totálně přeměnit, ale k tomu se dostanu, to je trauma pozdější. A my jsme s touhletou koncepcí vlastně toho vymezení zeleným svahovým domem, toho údolí a osázení věžema vyhráli. Vyhráli jsme tady nad tím návrhem od NBBJ, který tam rozehrál takovou organický křivkobytí. A vyhráli jsme i nad MVRDV, který přišli s takovouhle postmoderní koncepcí, ale Alena Šámková, která byla poradkyní klienta tomu, ne, ale Alena Šámková to nepojmenovala, ona to tomu řekla vrcholná postmoderna, ale sedláci, kteří dělali poradce, řekli, to jsou takový zvířata. To se tomu klientovi strašně líbilo. Naštěstí ani jeden z těch týmů se příliš nezabýval tím územním plánem a jeho limitama. A náš návrh ten územní plán respektoval. A procedura změny územního plánu, která měla perspektivu nějakých 2 let, toho klienta natolik vystrašila, že se od těchto návrhů docela snadno odpoutal. Nicméně nějakou dobu jsme měli takovou intenzivní nabídku, skoro, jak řekl, ultimátum,
se spojit s MVRDV, dělat tým lokál architekty a přepracovat to na naše podmínky. Dlouho jsme to uvažovali, protože jsme si říkali, že MVRDV dělat tým lokály, to by nemuselo být pro nás špatný. Nakonec ale jsme odolali, stejně tak jsme odolali pak nabídce, takový razantní nabídce, pořídit si takzvaného fousatého architekta, protože v té době nám bylo 33. A jako reprezentanti největšího rezidenčního developmentu v Praze jsme vypadali trošku nespolehlivě a nevypočítatelně a divně. Takže investor, který byl zvyklý, že v Americe ten architekt má ty korbisirovský brýličky, má to motýlka, ty kostkované košelce v kapse, má tady ty tušky tři, jo. Tak my jsme mu do tohohle reprezentanta té profese jaksi nezapadali. Takže jsme ještě nějakou dobu pak bojovali s tím, aby jsme měli takzvaného patrona nebo toho fousatého architekta, což měl být Wolf, jo. A to jsme taky ustáli. Takže nakonec to investor posadil ten marketing na tom, že to dělají mladí čeští architekti. Tak to je ještě zvířata od MVRDV. Taková ta klec dlouhá tady. To byla super konstrukce vlastně z velkého sportovního centra, který tam mělo být pod tou super konstrukcí umístěný. Je to, když se podívám zpětně, s velkým podivem, že ta idea toho zeleného pláště nebo toho svahového domu přežila těch několik let komplikací, všelijakých nečekaných převratů, dramatických událostí v tom projektu a že se to nakonec podařilo zrealizovat. Klient na to ušil takovou tu marketingovou košilku, že je to teda green, ten projekt, že je teda ekologický. No, on se tvářil zeleně tím zeleným kobercem, ale jako moc ekologických technologií tam v tom zapracovaném nebylo, protože v té době ty naše ceny energií k nějakým velkým ekologickým investicím nevyzývaly. Takže to byl takový opravdu zelený obal. A tenhle ten obal přežil prostě až do té reality a to se mi zdá naprosto neuvěřitelný. Byl to v podstatě terasák, který byl okapotovaný a potažený živým vegetačním kobercem. My jsme dokonce dostali možnost několik technologií toho ozelení si vyzkoušet v průhonicích v výzkumném ústavu Silva Tarusio. Takže tam byly asi tři takové konstrukce tady toho rozsahu a na ní byly různý rošty pěstební, buď s matracema, nebo s terčíkama, no prostě různý způsoby, různý typy závlah. A tam se to asi dva roky zkoušelo, aby to pak dostal ve výběrovém řízení ten dodavatel, který nabídl nejnižší cenu. Tak, to jsou vizošky. Klientovi se moc líbila ta možnost díky tomu zelenému svahu deklarovat nebo proměnit ho nějakou komerční hodnotu. Tomu asi zachránilo život. Ale co klientovi vrtalo hlavou, bylo, co udělá s těma bytama v těch nejnižších podlažích. Ty se vždycky prodávají za nejnižší peníze a nejhůř. Takže jsme dostali za úkol být kreativní nejen v té formální části toho návrhu, ale vymyslet i koncept, jak zvalidizovat nebo jak zhodnotit tyhle ty blbě prodejné byty. A my jsme sebrali všechny vlastnosti, které tyhle ty byty na úrovni ulice mají a zjistili jsme, že se dají nějakým způsobem přetavit. Zjistili jsme, že je toto patro nad garážema. Tudíž stačí malá díra, dostaneme se přímo do garáže, takže každý byt najednou se může dostat přímo ke svému autu. A to auto může být vlastně i ve svý klecový garáži, takže de facto ten byt může mít vlastní garáž s vlastním přístupem. Nepotřebuje chodbu, aby se dostal ke svému autu. Je na úrovni ulice, takže vlastně nepotřebuje chodbu, aby se dostával z
ulice skrz chodbu do bytu, ale může se do toho bytu dostávat přímo z té ulice prostřednictvím předzahrádky a vlastně zahradní branky. Takže jsme si uvědomili, že vlastně tady ta pozice nabízí tomu bytu naprostou autonomii a že vlastně se nejedná ani tak o byt, ale o takový hybrid řadového rodinného domu, koncentrovaného do těla vlastně bytového domu. Tady ty půdorysy, když viděl klient, tak vykřiknul townhousy. My jsme nevěděli, co je to townhouse. Pak nám představil, co je to townhouse. To jsou takový ty, tam bylo seský tradici, domy na úzkých parcelách s několika patrama, s úzkýma schodištěma. Můžete to znát z Londýna, ze San Francisca, prostě z toho anglosaského světa. Takže byl na světě obchodní název pro to, že tady to je townhouse, jak se tváří do centra, dění do centrálního parku. Takže zelený svahový dům, ten přežíval poměrně snadno. Horší to bylo s věžema. Ty první tři věže, co jsme navrhli, jak jsem říkal, měly kolem 21, 23 podlaží. Poté, co jsme museli zavrhnout teda ty megaregály s těma zasunutýma pavilonama, každým patří jiným, se najednou proměnily v takový ty kompaktní bytový věže a teď jsme nevěděli, co s tím, aby to nebyla taková ta banální interpretace toho developerského věžáku. Takže jsme začali designovat věže. Tady to je taková hříčka vlastně s tím obalem, který trošku deformuje tu rigidní hmotu té věže. Já nevím, chceš k tomu něco říct, aby se taky ventiloval? No, možná, že to asi začíná ta část, o které říkám, že tenhle projekt mi udělal z architektury zaměstnání. Taková velice úmorná práce, kdy se na jedné straně měl přesvědčit investor a na druhé straně vlastně zástupy jeho poradců, který přijížděli z různých částí světa, aniž by znali vlastně pražský OTPčka nebo vůbec jako naše normy a měli spoustu báječných nápadů. Jedna z velkých výtek třeba bylo to, že o tom uvažujeme moc finálně jako o bydlení, jako o bytovém domu, že bychom měli samozřejmě být schopní jako velice rychlou přeměnou z toho udělat třeba hotel nebo cokoliv jiného, protože investora zajímá ta výtěžnost. Nicméně tady jsou tři věže po měsících kotrmelců s různýma poradníma orgánama, jak investora, tak i pražského města, tak se těch věží najednou tam přibývalo, protože jsme zjistili, že je nemožný, aby tato podlažnost na tom místě vyrostla, i když vlastně v nějakým dalším plánu se počítalo s tím, že nákladový nádraží Žižkov by měl vytvořit vlastně si další dominantu v Praze. Nicméně tady jsme zjistili, že se musíme pohybovat opravdu asi maximálně v 15 nadzemních podlažích. Takhle, tak tenhle ten koncept, který s tím dodnes považuji za docela míně vlastně razantní, než je to dnes, tak jako neobstál a museli jsme to teda zahustit těma hmotama a vertikálníma jako víc. Začalo období, které mě stálo 10 kg navíc. To bylo období, kdy jsme 3 dny pracovali a 4 dny jsme ty výsledky té 3denní práce prezentovali, neustále nám dolívali kafe a nosili cookies na stůl. A my vystresovaní jsme jedli cookies, zapíjeli kafem, potili se, blekotali něco anglicky, něco česky.
vysvětlovali jsme a přesvědčovali jsme je, aniž bychom teda dostatečně byli přesvědčeni sami. A tohle vlastně, tahle ta atmosféra zůstala až téměř do konce. Nicméně ochránci pražského panorámatu, kteří na nás nedosáhli z hranice městské památkové rezervace, se přece jenom ohrazovali tím, že příliš čníme nad hladinou zástavby Žižkova. My jsme říkali, my to víme, my si myslíme, že s Žižkovem se v budoucnu stane to, že to přestane být taková ta proletářská čtvrť, kde hlavníma dominantama jsou vysílače a komíny a telekomunikační věžičky, ale že to bude rezidenční čtvrť, drahá rezidenční čtvrť a že je dobrý nebo upřímný to na tom panorámatu Prahy taky deklarovat. Vyměnit prostě ty technické dominanty za ty dominanty nový funkce. A nicméně po dlouhých dohadech jsme byli nuceni k ústupku. Tady ten obrázek ukazuje také jako avízo dalšího traumatu, který není ani tak náš, jako spíš veřejnosti, nebo se z něj stalo takový stigma toho projektu. My jsme to navrhovali od začátku jako kondominium, protože to tak investor požadoval. On chtěl nabízet standard bydlení velkoměstského, který se nabízí v Tokiu, v Americe. A jeho hlavní premisou, který všechno je ohražené, všechno je hlídané, děti si můžou hrát klidně venku v parku, protože jí tam nic nehrozí, protože je může ohrozit jedině zkažený dozorce toho parku, ale jinak se tam nikdo jiný nedostane. A my jsme tady v té době ještě navrhovali úroveň v tom parku, která by byla nižší, která by byla průchozí tím parkem pro normální veřejnost. To je ten koridor vlastně mezi těmi opěrnými zdi. Jsme na těch opěrných zdech jsou části zahrady, které přímo přemykají k těm terasovým domům a tam si hrajou ty rezidenční děti a dole se prohání žižkovský děti a žižkovský obyvatelé. Takhle se tam měl vlnit park mezi zdmi. Mělo to takovou borovicovou inspiraci. Stromy měly prorůstat, měly se spojovat úrovně. Začali jsme také řešit problém recepce. Navíc jsme do toho museli integrovat Taje Sokol, na jehož pozemcích se celá akce odehrávala. Takže jsme z Taje Sokol udělali exkluzivní rázeňsko-sportovní klub. No ale s památkáře nám to drhlo. Ani ne tak s památkářem, jako s klubem na Starou Prahu, který na nás nasadil těžký kalibry a my jsme tam do Juditiny věže u Karlova mostu, do jejich klubovny, chodili co týden s různými variantami a v jednu dobu to vypadalo tak, že žádný věže nebudou, že Žižkov zůstane dál telekomunikační čtvrtí a že se budeme muset schovat pod úroveň těch ostatních. Takže jsme dostali za úkol dokonce připravit variantu bez věží. Takže to byla jedna z variant, když jsme zkoušeli vlastně spojit tu hmotu nad tím svaháčem, udělat z toho takovou vplnící se kaskádu. Naštěstí, díky úlisnosti našeho investora, se nepodařilo klubu za Starou Prahu včas odeslat námitky. Takže jejich námitky nakonec procesně neuspěly. Nicméně v té době už jsme počítali s tím, že budeme muset ty věže snížit. A snížit jsme měli na 14 až 15 podlaží. A samozřejmě vznikla otázka, kam s tou plochou, kterou jsme tu museli uříznout, kam se nikam jí dát. Samozřejmě klient přišel hned s názorem, že by se to mělo odehrávat v dalších věžích, takže začala etapa zhušťování, ověžování. To věžatá Praha měla dostat kontrapunkt v 10 věžovém Central Parku. Takže nakonec ten finál, ke kterému jsme dospěli,
u těch kafíček a cookies byl takový, že vytahujeme opravdu tu, ten svah z té parukářky, zatáčíme ho vlastně dovnitř, vymezujeme si to svoje území tím svahovým domem. Ten svahový dům hravě osazujeme 10 křehkými věžemi. No a to je celé. Uvnitř je park se sportovním klubem a vně jsou bouřící se ulice. Ještě jednou ve 3D. Taková ta světlá hmota, transparentní, tak to byl tehdejší projekt, který měl snad i stavební povolení tělovýchovné jednoty Sokol. Takže svahový dům, 10 věží. A teď jsme řešili vlastně, jak tam takhle na hustotě 10 věží ubytovat, aby tam úplně neucpali, nezahlušili. Tak jsme si říkali, spohrajeme si s takovým proscéniovým efektem nebo s takovým efektem perspektivy. Uděláme ten svahovej, tu svahovou podnož, která tak ubíhá mírně nad horizont. A na tu podnož osázíme ty věže tak, aby měly trošku jiný charakter a každá, aby byla trošku jinak vysoká, a každá, aby začínala trošku v jiném místě, aby se zdálo, že jakoby ten prostor má větší hloubku a že v té perspektivě se ty domy vzdalujou a ubíhají v té krajině, jako je solitér. Takhle se to víceméně podařilo. Nicméně nebylo to tak jednoduché, protože bitva o věže začala teprve zuřit. 10 věží to samozřejmě evokovalo paneláky. My jsme teda nejdřív mysleli, že klientovi půjde o nějakou racionalitu té výstavby, takže jsme byli dost při zemi v tom, jak ty věže stvárnit, protože jsme v té době už věděli z Villa Parku Strahov, cokoliv stojí a cokoliv je běžný investor ochoten ve standardu zaplatit. Takže jsme byli dost při zemi a vlastně jsme používali takové racionální prvky, ze kterých jsme ty věže poskládali. Samozřejmě, že jsme narazili na ten základní paradox tohoto projektu a vlastně tehdejší doby. Tudíž, nebo ten paradox je, jak sugerovat čestistým rezidentům, že jsou jedineční, že jsou individuální a že nikdo se nemá tak, jako se mají oni, když je to očividný, že tam těch rezidentů je tolik. Takže to, co se nám podařilo jakoby v tom svahovém domě, skrýt tu mnohost, zmanipulovat to měřítko tím, že jsme spojovali vlastně ty otvory v tom zeleném svahu, že ne jeden byt měl jedno okno, ale jeden byt se dělil s dalším bytem o jedno velký okno v tom zeleném svahu, takže se zdálo, že těch oken je tam jakoby mín. Tak u těch věží nám to, ta mnohost, to opakování a ta četnost vyhřezlo v plný teda síle. Je zvláštní, že jsme tady tu variantu docela dlouho obhajovali a dneska, když ji Prokop viděl po těch letech, tak řek to bylo hnusný. Možná, že bych tomu řekl takový, asi to všichni, kdo navrhujete, nebo kdo přicházíme do kontaktu s klientem, a ta spolupráce není úplně brilantní, tak asi zná, že takový ten pocit té paralýzy, kdy člověk vlastně udělá čáru a už si představí vlastně ten protiargument toho investora. Tak myslím, že v takové atmosféře to jako hodně vznikalo. A vlastně ten dav těch poradců, který vlastně nám stáli za zády a vlastně revidovali každou naši čáru, určitě způsobil, že některé ty myšlenky, které člověk nakreslil na papír, vlastně dneska se mu ježí vlasy hrůzou, když to vidí. Jo. Což prostě byl to prostě zajímavý jako těžký proces a velký hledání. Jo. Těch plášťů my máme
My máme asi dvě takové knihy vlastně těch fasád, kde se, které jsou ale opravdu jako naprosto radikálně rozdílné řešení, jo, kdy se slučovaly patra a domy se měly takovouhle povahu, jako je to tady nakreslený, že to je jako díra ve zdi, nebo zase jiný prostě struktury. Když to člověk vidí, tak jako skoro má pocit určitý nekonzistentnosti jako naší, jo. Ale no vlastně jsme asi rádi, že ty věže jako vypadají tak, jak vypadají dneska, no.